Zdravím a vítám vás tady u takového fanmovie, které jsem si pro vás připravil. Jedná se o hráče s nickem Ečko. Je tu můj kamarád a bojuju za jeho unban. Nějaký hráč na uncvi s nickem 123, co jsme proti ním hráli prostě 3v3. Byli asi 20. rank, tak si mysleli, že nemůžou prohrát. Rozhodli se teda Ečko vyčasovat, ukážu vám takové časy, z kterých se dá docela i brečet. Jako toho chlapce jsem několikrát vysmál do komentů, ale prostě nedám si říct. Asi takový první čas, co on ho tady vypsal, tak Ečko si rašuje longa. Nevidí ho tam vůbec, ani tam nekoukal. Sice on mu tady píše komenty, že prostě ví, že tam čupí. Jako nemyslím si, že by zrovna věděl. Za to nemá žádný reflex, za to si může jenom on sám. Žádný přestřel, že se nedal, můžeme se tak kouknout klidně prostě bez VH. Absolutně vůbec tam nekouká, myslím si, že o něm prostě neví, jenom se koukne, zamyslí a chlapec se tady trošku ufňukal. Spousta času je fakt jakože hodně srandovní, nechápu. Třeba zase tahle situace, kdy on si plantne bombu a bude koukat si prostě pod plent. Dlouho tam nikoho neuvidí, tak se koukne na long a bohužel prostě CTčko tam zrovna vyjde. A to pustím ještě z VH, jako dalo by se o tom docela dost diskutovat. Ale jako jak to chodí ve světě, je to prostě hodně špatný timing. Takovéhle věci se dějí běžně, ale jak je vidět, chlapec to prostě nechápal. Je vidět, že prostě, myslím si, že to tam je hodně sporný. Jako jestli tohle uznává jako ban, tak je to fakt hodně špatný. Další kolo hnedka. Časovali ho každý kolo. Jako trošku smích pro ty kluky, ale to, co předvedl teďko ten chlapec, co ho prostě vypsal. Neuvěřitelný. Koupí si arcku. Klasicky jde koukat střed. Záleží na tom, že chlapec mu tam napsal, kouká hore, potom dole, tak jako tady to je snad bez komentu. On mu proběhne, tak koukne dolů a ono tam vysvívá za to, že má VHčko. A on to prostě vezme, jako, nevím no. Je to vidět, že bude probíhat, že se tam normálně koukne a on prostě pláče. Taková uplakanost svan, takzvaná. Tady čas, opět, zrašuje šástku, vypláče se mu, koukal nalít. Prostě, proč by tam nekoukal, mi řekni. Ono hodí hečko na plant, nic neslyší. Z longu šel taky jeden náš, takže tam prostě není. Musí být nalítu, obvykle tam chodí dva. A tak to je jedno. Další část, jsou to jakož taky fan časy, nic teda na nich nevidím, ale nejspíš admini se shodli, že je to prej cheater. To je klasicky v vypíšel za to, že asi za 5-6 sekund se koukne nahoru na tu římsu. Ano, je to hrozný VHčko, no, hrozný. Tak ho vybrečel, že fakt je to hrozný, no, to pustím prostě bez VHčka. Nechápu, co on tam zkoušel. Zkoušel jsem to prostě dobít v fake'u. Koukne se nahoru. Taky komentáře, co kluci k tomu psali, to je prostě neuvěřitelný. Nechápu vůbec, proč jsou tady ty časy. Ale jsou prostě cheat hunteři, kteří ho uznali, že je cheater. V dalším čase, který jsem tady našel, se bude o dobytí Bčka. Ano, prej věděl, že je v okně. A to pustím ještě jednou. Jsem to taky docela při něj ten čas. Koukáme si dveře. Je to celkem marckař teda. Normálně koukne prostě do okna. Dá ho, vypíše ho, že prej o něm ví. Jako nevím, pustím vám to ještě z VHčka, na to jsem úplně zapomněl. Jako do okna se koukne skoro každý, takže nevím, co tady zkoušel.
Jestli to teda přijde jako VH, tak to teda hodně štěstí, chlapci. Na on svě nikdy nehrajte. A blížíme se ke konci. Je tady jeden z posledních časů, kdy jde dobývat Bčko. Rozesmání. Hodí si tam smoke Tčko. Absolutně o něm neví. On prostě vystřelí do smogu a pak se diví, že Ečko tam pustí lol. On to pustím ještě jednou. Jako, sorry, ale on tam pustí full do toho. A on ho vypíše za to, že ho tam prostě vidí. Nevím no, vidět tam prostě není, když je tam to SG normálně, ale to nevadí. Chlapec prostě po něm jednou vystřelí, tak prostě logika, nelogika. Moc mu to nepřemýšlí. A poslední část, kdy dobývá Bčko, a chlapci, kteří mu napsali koment, všechno víš. Je to docela sranda se na ně koukat. Je to docela k pobavení. Jde dobít Bčko, dobýváme ho vermou. Slyšíš, jak mu dává díry, tak ho zabije. A prostě, tady o tom hráči, sám on napsal, že nemohl vědět. Ale toto, klidně se na to můžeme podívat i bez VHčka, to je prostě vidět. Kde on zabije ty dva hráče. A teď přímo mu přiletí Hčko a dokonce toho hráče je viděl. Mám pustím celou akci ještě i s VHčkem. Ale jak bylo vidět, tak prostě ho tam viděl. Hodí mu tam Hčko pod nohy a oni ho často. Tady jsou slyšet prostě díry, to slyší sluchátka z Teska. On mu hodí Hčko a diví se, že ho zabije. Takže tady tím bych vám chtěl poděkovat za to, že jste na to koukli. Hčko tady má rozjetou na Playzone někde i fórum, takže klidně tam můžete psát. Hlavně neflamujte nějak to cheat movie, dělal jsem to prostě tak, jak jsem to tady měl ty fragy. Nejedná se o to, jak je to udělaný, a o to, jestli si myslíte, že to je cheater. Myslím si, že plno těch časů, to je prostě konec.